Nože vykašlala jsem se na všechno a tím na všechno myslím spíš svoji ambicioznější stránku, která potřebuje pořád něco vymýšlet a řekla jsem si, že si dám takhle klidné měsíce. Takže tohle video bude možná o pauzách, když si potřebujete od něčeho odpočinout, ale také o tom, jestli je dobré si ode všeho odpočinout a jak moc ten odpočinek opravdu potřebujete a speciálně na jak dlouhou dobu. Takže pro všechny ambiciozní i neambiciozní lidi tohleto video bude zřejmě pro všechny. Zdravím, já jsem Teriel, normálně přidávám videa o svém životě s bipolárně afektivní poruchou, takže spíš moje témata bývají mnohem těžší, protože jsou prostě o psychických problémech a vlastně i o seberozvoji, protože ve spoustě videí vlastně říkám, jak se srovnávat s různými povahovými vlastnostmi, jak se vykládat a tak dále a tak dále. A samozřejmě i tahle ta moje stránka života v tomhletom videu zazní, tomu se prostě už nevyhnu vzhledem k tomu, jaké témata točím. Potřebovala jsem si tuhletu pauzu dát z několika důvodů. Poslední 2 roky se fakt aktivně snažím vystavovat, mít nějaké akce, přednášet. Do toho jsem začala prostě psát vlastní komiksovou knihu, grafickou novelu a do toho mám teďka momentálně 4letého synka, o kterého se starám poslední 4 roky. Logicky. A konkrétně poslední 2 roky, jak byl malý trošku odrostlý, tak se mi opravdu podařilo tak nějak plnit si svoje sny, prostě mít pravidelné výstavy, malovat více obrazů, zkrátka vytvářet více věcí, prostě produkovat a házet tak nějak ven. A to se samozřejmě týká i sociálních sítí, jako je YouTube, Instagram, Facebook. Budu do toho přidávat i další, takže je to hodně o té přítomnosti na sociálních sítích. Vím, že dneska na sociálních sítích sdílí všichni všechno, ale za mých mladých dob to tak nebylo. Ale konkrétně pro mě, která byla na internetu od svých 11 let, kdy vlastně Facebook ještě neexistoval, tak pro mě objevení internetu znamenalo, že jsem téměř okamžitě přešla od konzumování stránek do toho, že jsem své vlastní stránky vytvářela. Jsem dost kreativní typ, nevydržím v tom pasivním módu dlouho, takže vlastně už od 11 jsem měla blogy o svých oblíbených seriálech, komiksech. Už tehdy jsem sdílela prostě své první kresby, které jsem dělala na malinkatém tabletu za 1200 korun, kdy jsem v podstatě držela tužku, malovala na tablet, ale viděla jsem ty čáry až před sebou na obrazovce. Takže to byly krásné mladé léta, ale právě nikdy jsem nezůstala u toho konzumování a potřebovala jsem tak nějak i živit vlastní ambice, že prostě hele, tyhle ty věci mě baví, tyhle ty věci mě zajímají a neumím si to nechat pro sebe, strašně ráda to sdílím s ostatními lidmi. Tím pádem, když jsem začala v dospělosti dělat videa o mé diagnóze bipolární afektivní poruše, tak proto to pro mě bylo možná tak jednoduché. Jsem takhle totiž od jak živá nastavená. Nevím proč. Nevím, odkud se to bere, ani moji rodiče to neví. Dalo by se říct, určitý náskok, co se týče třeba ostatních vrstevníků, protože na základě toho, co jsem dělala, se mi zvyšovalo moje sebevědomí, sebejistota a tak dále. Prostě působila jsem víc sebejistěji, protože jsem věděla jsem, co chci dělat, věděla jsem, jak to dělat. A zjistila jsem to prostě v poměrně dost mladém věku, takže jsem prostě potom jela dál, protože jsem věděla, že to funguje. Cítila jsem se dobře, když už mě to nutilo přemýšlet nad nějakými blbostmi v životě, které prostě pro mě neměly být ani nějak extra důležité, tak se stačilo ponořit do tvorby a to čehokoliv. A hned mi bylo líp a hned jsem měla tak nějak sense of purpose, jak to říct česky. Měla jsem pocit, že tohle je prostě smysl mého života a že tohle by mělo hrát prim v mém životě. Tady tyhle ty ambice. A tím se dostáváme k prvnímu problému. Sice jsem měla před některými vrstevníky náskok, že jsem to měla prostě naprosto jasno, tak dalo by se říct, že celou svoji hodnotu jsem zakládala právě na téhleté nadměrné aktivitě, že prostě mimo práce, mimo normální problémy, mimo vztahy a tak dále, navíc dělám tohle a to je vlastně takové to pozlátko, co mě hnalo dál. Pomáhalo mi to při dospívání, pomáhalo mi to při mých nejhorších letech, kdy jsem si procházela těžkými depresemi a hypomanickými epizodami, takže prostě
mám poruchu nálad, takže prostě můj život se tak nějak střídá z manických období, depresivních období a potom bezpříznakových období, takhle jsem nastavená a takhle prostě funguju a musím to léčit do konce života, tohle je bohužel. Prostě takhle moje hlava funguje a nic s tím nenadělám a já jsem se i normálně byla ochotná smířit s tím, že působím trošku šíleněji a nekontrolovatelněji, což mi vlastně vyhovovalo, protože já úplně nepotřebuji být kontrolovaná nikým. Prostě vždycky mi to stálo za to a to nezáleželo na tom, v jakém období jsem byla. A potom mi pár let bylo fakt hodně blbě, když jsem si zvykala na léky, které prostě musím brát denně, jinak by byly ty epizody prostě nezvladatelné. A potom jsem potkala manžela, který funguje úplně stejně. Tak je jak kdyby závislý na téhleté své ambiciózní stránce a prostě nejradši by organizoval úplně všechno, neustále něco vymýšlí, nedokáže zůstat v klidu a tak dále. A dalo by se říct, že to je jeden z hlavních důvodů, proč jsme se dali takhle dohromady, protože jsme se dost zrcadlili tady v těchto věcech. Nemusela jsem mu tyhle věci dlouze vysvětlovat, on to nemusel vysvětlovat mě, nemusel to omlouvat, to samé já. Chápali jsme se prostě na první dobrou. A on je ještě aktivnější než já, takže když jsem viděla, že on jede ve svých věcech prostě na 150%, tak já jsem chtěla ve svých aspoň na 100%. Vím, že moje psychické problémy a tady tyhle ty výkyvy a tak mi úplně nedovolují, abych jela na 150%. Prostě pak mi hlava zkratuje a jsem v epizodě a prostě unavím se mnohem rychleji než on. Protože on tak funguje non-stop, já tak funguju jenom v určitých fázích. A tím se dostáváme k prvnímu problému. Tohle to všechno zní moc hezky, idealisticky. A pro někoho to může znamenat, jako, že takhle bych to chtěl mít taky. A dneska chci mluvit o té stinné stránce, tady těch ambicí, protože, jak jsem řekla, nevím úplně, kdo jsem a co jsem bez nich. Jakože mám tak zhruba představu, ale svoje já rozděluju prostě na dvě osobnosti. A ta první je Tereza, která je kamarádka, manželka, máma, normální člověk s normálními problémy, prostě zaměstnanec a tak dále, všechno tohle to spadá prostě pod terku. A potom mám tu svoji ambiciózní stránku, která, jak vidíte na mého kanálu, si říká Teril, což je alter ego, které jsem si vyvinula speciálně díky manickým epizodám, což byly období, kdy jsem měla strašně moc energie, kreativita prostě jela na 100% a moje sebevědomí vystřelovalo až prostě do narcistických jako sfér, takže je tam samozřejmě spousta špatných stránek, co se týká mánie, ale já jsem si z toho vytáhla ty dobré a ty se právě týkaly mé činnosti a mého sebevědomí. A tohle to všechno krásně fungovalo, jenomže posledních pár let i díky tomu, že jsme vlastně měli dítě, tak se naše tempo o něco zpomalilo, speciálně moje, protože jsem jaksi máma, takže o tom taky udělám video, mateřství a ztráta identity a tak dále, ale prostě najednou na Teril už nezbývalo tolik místa a důležitá byla ta terka, která se prostě stará o malého, o domácnost a tak. A tím nechci říct, že pokud jste takhle zrychlení a workoholici a tak dále, že vám to vyřeší dítě, to tím vůbec nechci říct. Dítě vám nevyřeší žádné problémy, spíš máte být připraveni na to, abyste tomu dítěti poskytli co nejlepší prostředí pro to, aby vyrůstalo, učilo se a tak dále. Nicméně, nám obou to pomohlo trošičku zpomalit a žít přítomným momentem a ne neustále v budoucnosti plánování a tak dále. A díky tady tomuhle jsem se postupně steril snižovala víc a víc k terce, protože i když slychám od lidí, jak je super, že tohle to všechno zvládnu dělat i přes svoji diagnózu a tak, a že mám tolik energie, tak jsem vždycky byla fascinovaná tím životem, kdy tady tyhle ty ambice člověk nepotřebuje. Že opravdu je to o tom, že člověk dělá, co ho baví, tak nějak čte si, dívá se na filmy a tak nějak zajde si na koncíky a tak, že zkrátka víc, jak kdyby to umění buď víc vstřebává, než vytváří a že je takhle člověk spokojený, jako v tom klidu, v tom zenu a v tom přítomném okamžiku. Protože ano, je super zjištění, že v podstatě musíte překonat jenom vlastní stud a strach a prostě vrhnete se do čehokoliv a hnedka jsou ty výsledky více vidět. Jenomže pak je tu ta stinná stránka, že si často prostě žijete tak rychle, že si nejste schopni užít to, co se konkrétně děje.
podstatě neustále žijete budoucností a tím, co byste měli vytvořit, co byste měli dělat, jaký byste měli být, jak byste měli působit a tak dále a tak dále a tak dále. Speciálně na sociálních sítích, kde je to mnohem rychlejší a kde samozřejmě, musím do toho dostat očividně, kde ideálně byste měli neustále přidávat nějaký content, nějaké příspěvky a tak, abyste si udrželi správný algoritmus a blablabla. Jako já těm věcem nikdy moc nerozumím, protože tyhle ty videa si nedělám pro peníze, což asi některé jako překvapí, ale jako já tohleto fakt nemám jako nějaký extra zdroj příjmu. O to mi nejde v těchto videích. Jde mi o předávání informací, ten zisk to je tak nějak jako na vedlejší kolej a vždycky to tak pro mě bylo. A částečně i kvůli tomu, že jsem se nechtěla dostat do té pasti, že najednou budu vytvářet jenom proto, abych si tu přítomnost na sociálních sítích udržela, abych si udržela prostě sledující a lajky a tak. Popravdě mi na tom začíná záležet míň a míň. Že jsem zkrátka v tom normálním běžném životě teďka víc, než vyloženě, abych žila touhletou Teril personou, tou svou úplně nejvíc nahypovanou částí, protože čím jsem starší, teď mi bude 33 let, tak čím jsem starší, tak mám zkrátka méně energie všeobecně. A předtím jsem si strašně vyčítala, když jsem právě o tuhletu energii přicházela. Tím se dostáváme k tomu, jak mi lidé říkají, že je super, že můžu takhle fungovat s touhletou diagnózou. Ono to možná tak na sociálních sítích vypadá, ale pravda je taková, že já vyloženě každé 2 měsíce mi začala nějaká epizoda. Byla jsem třeba měsíc v pohodě, bez příznaků a tak, vnímala jsem realitu takovou, jaká je, jenomže potom jsem si prostě nasázela několik akcí, co musím udělat, co musím namalovat, prostě hlavně, abych vydávala nějakou tvorbu ven neustále. A tyhle ty epizody, pro lidi, kdo neví, tak spouští speciálně, nejsou tak události v životě a tak, je to spíš stres, je to spíš nadměrný stres. Je to prostě, člověk normálně by vyhořel, pro mě vyhoření znamená 3měsíční depresivní epizodu. Pak jsem byla měsíc v pohodě, zase jsem se rozjela a zase to pro mě znamenalo 2 měsíce hypománie. A ty období stability jsem měla velmi zřídka a byly strašně krátké. Takhle by to u člověka s bipolární poruchou být nemělo. A pokud s tím jde něco dělat, tak by to měl člověk zkoušet, měl by to mírnit. Ale to já nedělala, protože jsem si myslela, že tyhle ty moje ambice a tady tenhle ten prostě vnitřní pohon, který mám, tak mě dělá mnou a měla bych to dělat i na úkor vlastního zdraví. V tomhletom případě psychického zdraví, ale samozřejmě to ovlivňuje i to fyzické. Logically. Ty epizody by se neměly střídat takhle rychle, protože to ovlivňuje všechno. Vaše vztahy, fungování, práci, všechno. A ovlivňuje to hlavně i ostatní lidi ve vašem okolí, kteří byli zvyklí, že fungujete nějakým tempem a plníte nějaké své povinnosti a najednou jste depresivní epizodě a nemůžete. Prostě takové to přepínání z jednoho do druhého prostě je náročné nejenom pro toho nemocného, ale i prostě nejbližší, speciálně pokud máte lidi, kteří na vás spoléhají, což v mém případě je moje nejbližší rodina. A v druhém případě samozřejmě ty akce, co jsem si domluvila, ty projekty, co dělám a tak, to prostě všechno se to takhle nabalí a to, že já takhle jela víc než psychicky zdravý člověk, se muselo samozřejmě někde projevit. Takže když mi na začátku roku skončila depresivní epizoda, tak jsem čekala, že prostě pojedu dál a že jako vždycky v březnu přijde zase hypománie. Prostě zase budu vyskýzovaná, prostě lítat všude a dělat všechno v mánii. Ale poprvé za těch x let, co tady tohleto léčím, jsem najednou byla v náladě, že vlastně tu hypománii mít nechci. A že mi to připadá strašně vyčerpávající, protože už tak ta deprese vás prostě vyždíme úplně prostě. Vyždíme. Slova. A nebyla jsem na další výkyv energie zvědavá, prostě takhle to řeknu. A měla jsem samozřejmě tenhle ten rok naplánovaný úplně jinak, že prostě budu přidávat mnohem víc videí, do toho prostě rychle prostě dopíšu ten komiks a tak, který už tak je prostě psychicky náročný psát a to je také jeden z důvodů, proč jsem zpomalila, protože mě to neustále vrací do minulosti. Je to prostě autobiografický komiks o těch letech, kdy jsem tuhleto nemoc naléčila a jsem teďka v částech, kde právě řeším tu nejtěžší depresi a tak a i kvůli tomu jsem se trošku víc stáhla z odpovídání zpráv, z točení videí o těžších tématech, protože
ty nejhorší epizody už prostě nejsou můj reálný život. Můžu o tom točit videa a taky jsem jich spoustu natočila, ale můj život není tak stresující, jak byly ty roky, o kterých píšu. Spíš naopak, tohle to fakt byly prostě nejlepší roky mého života a stále jsou. A já si je chci užívat, dokud můžu, co nejvíc. A tak jsem se rozhodla prostě dupnout na brzdu a udělat pravý opak. Vykašlat se na tyhle ty věci, na všechny. Aspoň na chvilku. A mělo to jeden krásný efekt. Řekla bych, že po hodně dlouhé době mám stabilní období, které trvá díl než 3 měsíce. A já si nepamatuju naposledy, kdybych tak dlouhé stabilní období měla. A není to tím, že by se v mém životě nedělo nic stresujícího, to je na tom to nejdivnější, že v podstatě dějou se stresové věci. Jako jo, máme tady své krizičky a takhle, ale pokud jsou to řešitelné věci a normální lidské problémy, tak mi to vyhovuje, protože ty stavy prostě vás spíš vytrhují z reality a nedá se s nimi nic moc dělat, ale s normálníma problémama v životě vždycky něco dělat můžete nějakým způsobem. A to bylo vlastně super zjištění, že opravdu jsem schopná mít tady tyhle ty stabilní období. Ale trošku mě zabolelo, proč to stabilní období mám. Ano, záměr bylo ubrat ze svého tempa aspoň 30% a fakt řešit jenom běžný život se vším, co k němu patří. Jenomže těch 30% ve výsledku znamenalo ty věci, co mě dělají mnou, podle mě, a které prostě dělám nejradši. A tím pádem jsem si uvědomila, že je to hezké na pár měsíců, ale já takhle žít nechci. Nechci žít úplně bez stresu, protože někdy jako je ten stres prostě dobrý poháněč, nebo prostě když jste z něčeho ve stresu, i když to jsou věci, co vás baví, tak vás to prostě posouvá kupředu, dělá to z vás silnějšího jedince a všechno. A mě tady ten seberozvoj vždycky strašně bavil. Takže samozřejmě mě napadaly myšlenky, které napadají každého bipolára z tohleto nemocí, že když člověk chvilku nemá epizody, tak jsem si začala říkat, co když je tohle všechno chyba, co když tu diagnózu nemám. Doufám, že se na tohleto video nedívá terapeutka s mým psychiatrem. Nebojte, já vím, že ji mám. Ale napadlo mě to. Nebudu vysazovat léky jako maniak, teda jako idiot. Maniak nejsem naštěstí teďka. Naštěstí to je poprvé, co jsem schopná si říct, že nechci mány. Že vlastně chci tu stabilitu a chci ten klid a chci to svou aktivitu stavit na té stabilitě a ne ji prostě rozbourávat stresem neustále. Jenomže co se stane, když se vykašlete na všechno, když se vykašlete na ten vnější stres, na svůj vlastní imposter syndrom a prostě na to, že byste měli neustále něco dělat. Je to stejné, jak když člověk je nějak rozjetý, prostě má nějakou rutinu, která třeba stresující je a po pár měsících v práci si řeknete, já potřebuji dlouhou dovolenou aspoň 2 měsíce. V reálu to znamená spíš to, že potřebujete pořádnou dovolenou na 4 dny až týden, protože kdybyste měli dovolenou 2 měsíce, tak by se vám k té vaší rutině vracelo mnohem hůře. A kolikrát to není kvůli tomu, že ta rutina je špatná, ale kvůli tomu, že je potom těžké tuhletu svoji ambiciozní stránku znova nastartovat. Prostě je to jak kdybyste vypadli ze cviku. Čím díl jsem měla tuhletu pauzu, tím hůř se mi malovaly obrazy, tím hůř se mi dělal komiks a natočit video třeba 2 týdny před 2 týdny pro mě bylo naprosto nemyslitelné. Mrkla jsem tak nějak na svůj kanál a zhruba jsem jako projela pár videí, kde mluvím a jenom jsem se prostě viděla na kameře a řekla jsem si, já teďka nedokážu být tímhletím člověkem, co se děje a jsem to vůbec já, nebo jsem se jenom musela strašně přemáhat, abych taková byla. Samozřejmě teďka jsem ochotná to video zapnout po nějaké době a jel jsem zase zpátky, vrátí vás to tam vlastně téměř okamžitě. Právě proto máme s manželem rádi krátké dovolené, protože potom se rádi vrátíme ke své rutině. Fakt tady tahleta pauza od ambicí úplně stačí a tím chci říct, pokud máte tendence se absolutně na všechno vykašlat, na všechno, co vás stresuje, tak to prostě není možná tím, že je to tak hrozný, jenom že potřebujete jako krátkou pauzu. Ale doporučovala bych spíš kratší pauzy než dlouhé, protože potom v sobě najednou začínáte se vzdalovat tomuhle svému aktivnímu já, které řeší problémy, hledá nová východiska, učí se novým věcem a takhle. A ono to zní prostě strašně jako moc,
když si dáte nějakou dovolenou, prostě, jakože musíte potom zase zajet zpátky do starých kolejí. Takže jsem měla tohleto období, kdy jsem si řekla, třeba se už těmhletem věcem nikdy nevrátím a třeba fakt obětuju tady tuhletu svoji stránku, kterou mám už od malička strašně ráda a prostě budu žít normálně ze dne na den a prostě vykašlat se na sociální sítě. Měla jsem chvilku i chuť si promazat celý Instagram prostě, kde mám všechny příspěvky o výstavách a tak dále, že bych tam nechala jenom prostě pár obrazů a tak jako poslední měsíce byly takové, jakože jsem trošičku měla problémy s identitou, anebo spíš, že jsem se prostě na to všechno chtěla vykašlat, protože ten tlak, který jsem cítila předtím, než jsem si tuhletu pauzu dala, byl obrovský. A to nebylo ani tolik okolím, samozřejmě okolí se ptá, kdy budou mít další výstavy a tak dále a budou teprve začít teďka domlouvat, ale prostě neřešila jsem tyhle ty věci vůbec nic. Všechno bude, nekašlu na to už teď, od tohoto videa na to opět nekašlu. Tak. A až poslední týden mi to najednou začalo chybět, ale ta cesta jako od myšlenky k tomu něco dělat a k tomu něco udělat, jak kdyby najednou ten prostor mezi těmi dvěmi věcmi se začal strašně zvětšovat. A proto naprosto chápu, pokud máte tuto ambiciozní stránku a ještě jste ji nezačali jakože rozvíjet, tak to je ten nejhorší krok. Jako ty první krůčky k tomu, to je prostě jako na tomto nejhorší, pak se rozjedete a prostě jedete si na vlně průseru, jak se říká, a neohlížíte se zpátky. A tak by to správně mělo být. Opět se mi prostě potvrdilo to, že žít v extrémech je prostě to nejhorší, co můžete udělat. Z dlouhodobého hlediska vždycky by to prostě mělo být nějak zmírňováno. Všichni máme právo na dovolenou, všichni máme právo na to si prostě na chvilku dáchnout a fakt prostě se na všechno krátkodobě vykašlat. Ale jde o to nabrat sílu a vrátit se k těm věcem zpátky. No a já zpátky jsem, jenom ještě nevím v jaké míře. Vím jenom to, že pro mě bude trošku problematičtější dělat těžší videa o nějakých jako fakt těžkých psychických problémech. Chystají se a velmi zajímavá témata, těžká témata, takže uvidíme, co mi pan YouTube dovolí. Ale chci si teďka s těmi tématy ostatních videí trošičku pohrát a prostě dělat i videa, co by mě jako fakt bavily dělat. Vrátit se tak nějak do svého dětství, kdy jsem fakt přidávala na blogy prostě jenom příspěvky o věcech, co mě baví, zajímají a prostě bavili jsme se o tom v komentářích a tak. Chci dělat i zábavnější content, než jenom tady tyhle ty těžké témata. A nebojte, když nebudu dělat tyhle ty těžké témata, tak to znamená, že dělám na tom komiksu, který má mimochodem už svůj vlastní Instagram, takže tady někde pošlu odkaz na Instagram, kde budu postupně přidávat příspěvky a informace o vydání a tak dále a tak dále. A mezi tím si prostě v klídku budu malovat obrazy, ale už na sebe nechci vyvíjet ten zbytečný tlak. Za poslední 2 roky jsem si dost dokázala, že opravdu můžu vystavovat, že můžu malovat a tak dále, že se můžu ve věcech zlepšovat, ale tohleto stabilní období, které teďka mám a doufám, že ho ještě nějakou dobu mi budu, mi tak nějak ukázalo to, co mi doktoři a psychologové a takhle říkali celé ty roky, že bych měla zpomalit. A já to konečně teďka prostě se svou klidnou hlavou začínám chápat a nechci dělat ty stejné chyby pořád dokola a pokud ty chyby dělám já, tak o tom aspoň točím video, abyste je nedělali vy. Není to o tom, že bych byla nějak dokonalá, je to spíš o tom, že spíš o svých chybách velmi veřejně a otevřeně mluvím a o tomhle je v podstatě tak nějak jako polovina celého kanálu. Takže jaký je váš vztah k vašim ambicím? Z čeho vyhoříte nejvíc a co je vaše ambiciózní nahypovaná stránka, které byste se nevzdali ani za nic? Já se k té své totiž momentálně opět vracím v nějaké zmírněnější míře. Výborně. Na svém slovním zásobníku budu pracovat do dalšího videa, takže snad se do toho dostanu brzo. Takže u dalších videí s různorodou tématikou, uvidíme, co se vám bude líbit, se uvidíme v příštím videu. Takže po dlouhé době s chaosem duši a krev ve vlasech zdravím já. Čau, čau.